Vážené a milé dámy, vážení pánové, máme před sebou letní dny. Věříme, že pro mnohé z nás chvíli odpočinku a úlevy. A pokud i na nás čeká práce, věřím, že v rámci podnikatelské platformy Helas máme všichni stále hodně práce, tak můžeme proložit ty chvíle pracovní s chvílemi rodinnými a těmi sportovními, a proto nám přeju hlavně hezké léto, hodně zdraví a těším se na další setkání v té druhé polovině roku a také se těšíme na to, že se s vámi potkáme v rámci registrací ocenění českých podnikatelek, ocenění českých lídrů, ocenění českých exportérů a také na některých letních akcích Helasu. Pěkný den.